jsem tam koukal, tam jsou nějaký nabídky od komerční banky, až to indikoval jako na nějakou půjčku. To má nějaké spojitosti? S čím? No, s nějakým rozpočtem do roku, to jsem mohl. Já jsem do rozpočtu spojitost to s tím nemá, ale jde o to, že budeme financovat energetické úspory kina, což je přes nějakých 20 milionů. A ta dotace se vyplácí až ex post. Takže mám rozjednaný s komerční bankou nějaký podklady, které budou potřebovat pro případný úvěr. Protože jako 20 milionů vydat nemůžeme a já vlastně nevím ještě, jak bude fungovat čerpání dotace, jestli teda dostaneme ještě nemáme přidělenou, v jaký výši bude dotace a jak na to vlastně budeme během roku splácet potom. Nějaké jako vlastní prostředky máme, budeme splácet vlastně kino ještě nějakých 8 milionů ze svého. Je tam víc těch dotačních akcí rozjeto, takže úvěr budeme potřebovat, nemyslím si, že 20 milionů, ale potřebuji to jak dopočítat. Takže banka si vzala nějaký údaje na posílání výše, co máme rozjetý dotace, kde zaštiťuje a nějak myslím nějaký rozumný úvěrový rámec. Takže jako když s tím je to souvisí s rozpočtem, ale tak jo, jestli budete mít zájem se třeba na to podívat, to snad ty. Já jsem se podíval na ty nabídky, za to takové úrokové sazby a takový věci, že to je tam z toho jako patrný. Jenom jako dali, ještě něco zlepšili podmínky, protože tam má konkurenčně určitě SOBčka, takže ta komerčka na nějakých teďka 7%, nějaký poplatky za vedení účtu nám to pustějí a nabízejí to roční fixaci, což jako mi přijde celkem. Co by to vycházelo se na 8%, ne? Akorát jsem tam jako nepochopil, že ta rámcová teda spolu tam nebylo. Bylo jako fakt 20 milionů jako fix. To byl jako fake zatím. Já jsem jako hodil nástřel, se ptali, kolik budete mít tu dotaci, je to 20 bez daně. Budeme tam mít nějakou spoluúčast, 24, takže třeba 5-6 milionů bude naše spoluúčast. Já nemám ještě cifru. Ale nemá si jako cenu brát úplně 20 milionů, že se během roku dotečou nějaký peníze jako z daní a tak dále, takže nemám to hotový ještě nějaký takovýhle výpočet, jako kolik bude potřeba, protože vůbec nevím, kdy jako zaplatíme ještě za dokončení kina, tak nenačerpáme tu dotaci. Ale bylo by to fajn. A máte už nějaký ten cashflow? Dělali jste si nějaký? Ještě to nám bude v tabulce, takový pěkný jako je. No, protože tam, jako, že v tom cashflow, tak se tam napíšete prostě vždycky, že jo, jako best. No, my jsme to dávali dohromady, tam a takhle, že termínově nevíme přesně, jako třeba my to víme v roce a děláme si bilanci, to víme za ten rok, ale nevíme přesně, jak tam jako budou probíhat ty platby časově. No, protože nám se právě, protože se dělá ten workflow, právě ten cashflow, právě protože sám to taky neví, samozřejmě, jako dostane kolik tak to je normální, takže se dělá, prostě se dělají různé varianty. No, tam nebo to manažery prostě takový, že koukají a říkají, vypadá spíš podle té varianty 6, když podle varianty 7, tak prostě na to jedou, že jo, prostě, a to se mění po 14 dnech, prostě pořád se to mění, že jako během toho roku, já nevím, jak to bude. Tak nám se to nezmění, já potřebuji teďka někdy v lednu budu mít termíny všech dotací daní, takže budu vědět, co nás čeká. Protože teďka nevím, jako když nám neschválí dotace na chodníky, začneme stavět, nezačneme, máme prioritu vlastně to kino. Tak více jako musíme udělat ty rozjetý věci. No tam už to nějaký prachy typy, že? Ty už máme skoro vyčerpaný proplacení. To zastavit tak musí. No, když jste měl zájem se na to kouknout se mnou, tak určitě uvítám vaše zkušenosti, ale říkám stejně, jak nemáte čas. Mám málo zdraví je to, že až přijdu k kritický doktorovi, až to jsou takový kokoti, prostě jako si člověk říká, tak aspoň to nemohli být rozumní lidi, ne, lékaři. A vždycky jako, běžte si dělat covid jako test, se zbláznil, jako k čemu je, jako, ty máme mrazáky, lítní, že když jako je covid, ty tady mrazáky, ty mrtvé do toho dáváme, a zase odvezeme klidítek, my to máme se pod kontrolou, jako jo, tak kde? No, doktora, když se řekne, to není standard, to. No, říkám, on dostane prachy, když to je covid, tak on může zkasírovat peníze za to, že vám napíše antibiotika a podobně.
Když to je chřipka, je to H5 nebo nějaká chřipka, že prostě, tak dostane nic. Tak musí jenom vyloženě prostě chodí, prostě vás běžte a kupte si za 60 korun tak test a když jste měl náhodou pozitivní, tak to je super. Tak vám tady napíšu. Jakože praktik ti to říká. Praktik, tak nějaký jednej, protože naše praktiky to teda jako otravuje. Samozřejmě, že tam někdo přijde a teďka kašle, tak se ho zeptají, dělal jste si covid, no dělal, udělají mu a mají ho tam, tak vyšlou domů, že jo. No a antibiotika, to je prostě jiný, že jo. No tak to si já formule. To jo, no tak oni se právě dělají. Jo. Tak ale oni to, že to aspoň vědí. No ale to nedostávají ty prachy právě. Nedostávají nic. No ten určitě jo, ale říká, že dostanou, když to je covid, tak mi předepíše, ale všechny ty úkoly, co máme, předepíše antibiotika, jo, říká, já sice takový si to moc nefunguje, ale předepíšou vám, že jo. Takže vyloženě mi to ještě vypráví, prostě dostane ty prachy. No to je nějaký covid doktor teda. No ne. Či jako žena, co je v práci, to jako otravuje, že jo. No, když má někdo covid a přijde, když říkám, tak máte covid, no tak buďte v klidu, lehněte si a nechujte hlavně mezi lidi, protože strašně nakažlivý, to je nějaká varianta. To je jako chřipka. No, je to jak říkám, to si řeknou, se roušku neprskejte, beru si respirátory, no. Tak no to je jedno, no, prostě každopádně, jako zase s dětským bavím si tím. A říká, ale bude to nějaký očkování, já už mám 8 let proti covidu a teď čekám na tu, bude taková ta společná vakcína právě proti opiční neštovice, covid a ještě ty malé prdy, tak potom si to kombinace si dám, to jako. Ahoj. No jo. To je to samé. Koukal jste na ty termíny zasedání, jak si tam Koukal jsem na samozřejmě, tak logicky jsem si říkal, že to máte jeden den, teda. Proč vám to vyšlo? No, letos to bylo jako dobrý, ne, ty termíny? Než to nekolerovalo z ničeho. Letos čistě jenom z zákona, to říká, jako jasný musí to vidět. No, bez zákona nemusíme psát žádný termín, musíme dělat 4krát do roka, že jo, po 3 měsících. No právě, vy tam máte prostě 2 měsíce a 30 dnů, jako, že jo. Ten jeden tam je na hraně. No právě, to říká Kuka, že to máte na hraně, že to máte jeden den. To ještě 30 měsíce právě, ten jeden den, a to ještě záleží o tom, jak se počítá měsíc, protože v některých zákonech se počítá 30 dnů. Takže to podívat, jestli tam máte 90 dnů. A vám to někdo potom, já říkám, že prostě nevím, že jo, můžu kontrolovat jenom to, co prostě vím, že zákony říká, a zákon říká za 3 měsíce. Já myslím, že to vyšlo takhle. Jo, a takhle, čisto laicky taky jo, abyste právě. Tak nás hlásíte na ministerstvo, jinak zkontrolují, pokárají. Ne, vůbec, jako zase nám řeknou, co je vlastně, jak to počítají oni. Jde co, a to si, já si myslím, ale... No, to je fakt, mnoha zákonů to vím, jo, protože jako to je typický problém, když máte 3 měsíců, tak jako je to února, nebo to je únor červenec, takže to je fakt rozdíl 3 dny. A to tím pádem prostě pro některé zákony je to prostě 30 dnů, že? A já si myslím, že tam stejně nějaký mimořádkový stav je, asi tam dáme. Tak jsem to takhle disknoval. Ani se nalíkal. A rozpočet jste koukal, rozpočet na, jste si nějak projížděl? No, koukal jsem se na to, jako, když se to nejde, že to je zákonní, že? Máme tam 12 milionů, ten kulturák jsme tam měli. Se máme naučit. Já jsem teď tam vždycky přijde, to dělá děti z účtů své, jako máme rezervy na účtech teďka. Třeba ministerstvo financí už minulý rok nabádalo k schodkovým rozpočtům kvůli vysoké inflace, nenechávat si nic na účtech, hlavně Prahu, že Praha drží nejvíc peněz. Oni říkají, že to je zdlouhavý proces, třeba administrativní, že je brzdí v tom investovat. A nabádali k tomu, aby jsme teďka měli schodkový rozpočty kvůli vysoké inflaci, protože nechávat si někde peníze je prostě ztrátu. Takže prostě investovat, co to jde, ale samozřejmě neprožírat, investovat. No, investovat. No, co jste s tím dělal, s tím rozpočtem, když tam nevidí skutkové? Já to je nic jako... Ne, jenom jako... Tak to je pocit, že minus je. Ne, že to je jako... Teďka jsme vždycky dělali prostě... Drobný rozpočet, že prostě, a přitom jsme tady dělali nějakých 160 milionů investice. Prostě jsme dělali tam násobně víc než to. Ukázali ten rozpočet, že je jako vyrovnané.
koukal jsem, že tam máte navyšování jako všude, prostě, že navyšujete školu a tak dále, že prostě na tak. Školku jsme nenavyšovali, školu jsme taky nenavyšovali. Stejně jako oni. Já vám nevím, tam naskočil na 1 200 000 na hotelu. Ale to není jako, že rozpočet. Co smysl? Vždycky tam normální výdaje, jako školní, že to asi bylo 1,2 milionu, ne? No, oni bylo 2 miliony. Nám šlo to. To mě bylo školu miliony. Měl ten čas, do toho. No, tak jako přibyly školní budovy, areál, že jo. To se to nezdá jako údržba hal, nový školy, revize, všechny. Jako každá znáte, máte barák, že? Kdo bydlí v jeskyni, tak je za nula, vy máte barák. Jak k tomu, jako k tomu ztrácení peněz, jako přes inflaci, jo. Tady to, když jsem psal do toho kontrolního, na tom co reálí, tam právě třeba ta sbírka třeba je, že tam ztrácí při peníze naprosto zjevně, protože těch lidí, kteří se přihlásili za to, tam bylo 1500 korun, tam přišlo. To znamená... To je vrácený. Co je vrácený? Ty peníze. Který? Na těch 1500 korun. No to se musím vrátit. Na těm lidem. Že ta sbírka byla na dobu určitou, jsme nevěděli. A my nemůžeme být. Já jsem to sám nevěděl, že jako, jsme tady byli, si říkali, že při kontrole, že tam tady bylo jako kontrola z kraje, že to možná v pořádku. No to bylo, no. Že se to prodloužili jako další Ne, nejde prodloužit. Když někdo udělá sbírku na dobu určitou, tak nejde prodloužit. Právě to jsem... Kolega Kaštánek věděl a mohl nám to v roce 2022 říci, že nejde prodloužit. Takhle to bylo jednoduchý, no. Tak samozřejmě... Já ani o to nevím, že by to bylo zastupitelstvo. No to nevidím další. No a došlo zastupitelstvo. Co? Ta sbírka? Prodloužení, jako ne. To jsi si vymyslel sám. Co? To prodloužení té sbírky. No to nejde prodloužit. Nevím, a to jste si mysleli sami, na web jste to dali, že prodloužíte sbírku. Takže to prošlo zastupitelstvem, to jste si mysleli, nevymysleli, udělali jsme to jako nesprávně a i tak přišlo tam 15 let, jako to znamená prostě a ty peníze jsou a místo toho, že to bylo hotové, tak jako už máme rok vlastně na tom běží ta inflace, že? Takže tím pádem jako ty stavební práce se budou dražší příští rok a tak dále, tak dále. No to běží všude, že? Tak nevíš na inflace, takže jako reaguju na to, že je právě dobrý ty peníze nechávat, takže takhle, že tam neurušení, že jo, prostě ztrácejí se. To chyba prostě. Ta sbírka bohužel nedopadla tak, jak se představovalo. To bude super dopadla, jako na takovou dílu vesnici, jako jsme, jo, vybrat 140 000, jako odbytí. Jako zkuste na někoho stranu 140 000, jako neberte nikdy nic, jako, jo. To je prostě úplně geniální jako způsob, jako co tady nějaká důchodkyně, tady se kouká, že 5 000, tam úplně 20 000 se dává nějaká strápaní ze svého důchodu a takhle. Jo, potom se to nechá ležet jako a ztrácí se ty prachy prostě úplně jak to považuji za rozumnější s tím, co udělat. To je se tak pěkně vyšla ta dotace, že jako ještě jste zkoušeli udělat tenkrát. A za 2 měsíce jsme tak jako nevymysleli jako dotační titul akce a nevyprávěli kafe. A kdyby to ne, já to beru určitě. Je to skutečně peníze jako provoz, všechny pohodě, zároveň jasný, že pohled na rozpočet, který má minus, tak vypadá zle, ale v této době je to to nejlepší, co obce můžou dělat. Prostě. A říkám, ministerstvo financí na to upozorňuje dlouhodobě, drží se finance, říkám, hlavně na velkých městech, není to takový problém malých měst naštěstí, ale nechávat si peníze na účtech je v této době hloupost. Jako schodkový rozpočet. A druhou věc, jako možná příští rok za 2 roky nás stát nutí mít plán obnovy a údržby kanalizací a vodovodu a budeme na to muset mít separátní účet na tom účtní prachy. Teď to ještě není povinnost, je mít na extra účtě. A ministerstvo zemědělství něco takového chystá, takže jako nám tam pak se může stát, že nám tam budou ležet jako miliony a budeme na úzovkách šáhnout.
Teď na druhou stranu, jak už nikdy nedostaneme ani korunu dotace na kanalizaci, jak my dokončíme, ani korunu na dotace na vodu. A za 20 let, 15. Najednou tady řeknu, jo, vyměňte trubku pod silnicí. Tak je na to zvědavý. Zatím to stačí, budeme se vypracovat aspoň ten plán, mít jako administrativně, mít na to položky na účtě, ale jednoho dne za rok, za dva na nás jako donutí mít účet nějaký. Což jde úplně proti tomu duchu, jako a se na druhou stranu jako kde vzít peníze, když vám dají prostě jako řekne, že mějte tady 5 km kanalizace za 10 milionů na 5. Taky nevím, no? Na to, když se někdo zeptá, teďka nevím, jak tady to jako vyřešit v budoucnosti. Jo, a tak to jako tím, že jako kouklat do budoucnosti, to je jedna věc, udělat si nějaké plány a vstřícní ty plány a ty věci. Tak to je zase jako jiný téma. Se ta jedná jako to je přímo konkrétně, ten nějaký už jako teda hotové věci, jednou o to třeba tady, co se koukal na ty vaše webové stránky, že teda 60 000 korun by tam bývala obec doplatila, že jo, za to a mohla být ta sbírka už teďka vlastně teda utracená a ta kaple mohla být opravená. Jo, jednou se o 60 000 korun, což je jako v srovnání s těma částkama, které jste bavíme, že to je jako směšný. Jako 60 000 a co? Jako příspěvek obce. No ale tady vyšla ta dotace. No to má nebylo, že jo? Jako nějaký 200, vydání to máte 300 000. Že třeba 60 000 obecního v tom, jako dělat tu investici. Plus nějaké těch 200 000. To už není. To není. Tak to je jako já říkám, prostě ty lidi, kteří do toho ty peníze dali, že jo, si čtou na našich stránkách, asi čtou tady 60 000 jako zabránilo tomu, dát se obecního, tak zabránilo v tom, jako teda 340 000 ty lidi vybrali, tak jako město, což je prostě jako to... Máte pravdu, ale to velmi špatně napsaný ten článek, nebyly tam všechny fakta. A hlavně jsme nevěděli, že ta sbírka skončila prostě k konci roku. To je jedno, že to ale důležitý bylo, že to, že... No, to není jedno. Nevyšla dotace, no. No, nevyšla dotace, že a v té chvíli se teda mělo říct OK, jde se do toho bez dotace, jo. No ale vrátit ty peníze. To nejde vrátit. To jste musel všem rozeslat. No samozřejmě, musíte vrátit všem. Tak jako logicky, ale prostě jako je nesmyslný to nechat být, no a prostě a každý rok ztratíme prostě 1/10 z toho. To je virtuální ztráta, jako peníze tam ta důchodkyně, která dostává prostě má 15 000 korun, 14 000 důchodů a z toho 3 000 se bere a pošle sem, to je fakt jako hodně peněz. To jo, tak my to za to udělat chceme, že jo. Žádáme tu dotaci zase, nebo to uděláme ze svých, ale to je samozřejmě na vás. Jako, vy jste řekli, že na něco je dotace, nechcete to platit ze svýho, nevyšla dotace, předali jste nám vlastně 2 měsíce sbírku, jaká měla být ukončená a jo, tak jste měli teda rovnou říct, že se to nepovedlo, ten dotační titul, a že ty prachy máme vrátit. Jo, takhle to bylo jednoduchý. Když se předávala když se předávala ta sbírka, že v 10. měsíci se skončilo, věděli jste, že ta dotace nevyšla a že se to za 2 měsíce ty prachy mají vrátit. A já jsem si myslel, že já jsem do té sbírce nic nevěděl. Cože? Já jsem nevěděl, že ta sbírka je tak uzavřená, učební neměla žádný data nic. Já jsem nevěděl, že končí 22 ta sbírka. Jo, samozřejmě, že to je moje chyba, tak když jste to věděl, stačilo to říct, jo. Ne, to všechno je právě, jako o tom, už se nehledá na internetu, na našich stránkách, tak já jsem prostě nic nevěděl, ty dotazy, o jaký dotaci? Ne, o ty věci, na tu kapli, že to se to neprocházelo od té doby, a jako já to vůbec nevím, no, akorát, chodil jsem se koukat na obec. Tady jste věděl, že končí v roce 22? Já vím, a co má být. Tak jste nám to... Ne, jako tak třeba vím, si tady starost zrovna už nemá jako firmu, že jo, nějak výběrový řízení a jako přijde jako do zastupitelstva a říká, já mám výběrovou, která firma to bude dělat, tak vybereme, řekneme, jo, souhlasí
dělá starosta, to nedělám jako já, jako zastupitel přeci. Já jsem zodpovědný za to, že jako starosta jako nic nedělá. Říkám, že zjistit, jak musí že jste už nedávali nějakého, tak jste jenom mohli říct. Já jsem udělal těch 80 bodů právě, já to ignoruju, jako. Máte to zase v tomhle napsáno. Jo, tak v pořádku. Kontrolní výbor je ignoruje. Tak tohle si asi nerozumíme, ale tady... To si rozumíme velice dobře, já si myslím, že to je naprosto jasný. Je to jasný, tak říkám, stačila ta normální, že 32 měsíce vám končí sbírka. Teď asi výmluvy, proč jsem to neudělal, jako ty... Já si nevím, to dokonalé, já to chápu. Já říkám, jediná věc stačila tahle věc. Stačilo jako vám, že jste takový člověk, který prostě jako není jako operativec, jako jsem já, tak má vás kontrolovat a říkat vám, operativci, jako co se má dělat zrovna prostě. Ne, to ne, vy operativec se zase odpověděl za to, že to je všechno děláte, že to není v pořádku, tak vy jste na vině. Všecko. No to je všechno. No, stačí, takže vy jste na vině, to stačí, když někdo spolupracuje. No, vy jste několik, jako, nepřišel jste s žádnou otázkou, jste přišel s nějakou otázkou, tak vám rád půjdu zjišťovat, jako, co tam je, co napsal a tak dále. To jsme vám řekli, první, co jsme tady seděli, tak vy jste se zavázali tím, že nám pošlete v bodech, co přesně jsou priority, co se má dělat, a ta sbírka tam mohla být do konce roku napsaná. Vy jste si tím zavázali, dostali jsme od vás nic, abych to tak ukončil, od vás ta komunikace neexistuje, prakticky žádná. Takže jako, o čem se teďka bavíme, jako vás zajímavé. To bylo přidané vlastně a... Ty nebyly nějak přidaný, to byly Kašťánkovi nějaký takový jakoby předpoklady, co on všechno neudělal za svoje působení, neudělal 100 bodů. Nechal rozpracovaných 100 bodů, třeba 6 let něco neudělal. Tak si to přečet. My jsme to nepřevzali. My jsme je nepřevzali. Převzali jste lidi radnice, převzali jste no, jako převzali jsme to, co tady zbylo. Samozřejmě všechno pracované, každý prostě 100 projektů. A nebylo jich jenom 100, bylo jich třeba jako 150. Tak, ale z těch 100 projektů, jako já říkám, jako můžeme udělat kontrolu, jako co z těch 100 projektů jste jako úplně zazděli a co jste ještě jako pokračovali a co jste dokázali. Tak co nám to přinese? Těch 100. Jo, že tam bylo třeba pověsit někam cedulku, co mi to přinese, jako, když to někdo zkontroluje, snad ta cedulka je nebo ne. Vy samozřejmě jste neudělali nic pro to, aby my jsme věděli, co je priorita, co dělat prostě jako první, že tady něco končí, že jsou tak nějaké deadliny. Vymlouvat se každé skvěle, jako opravdu. Jako, my jsme vás jako vymlouvat, jako já dokonalý. My jsme vás poprosili o tu tabulku, doteďka ji nemám. Máme jí tu tabulku od vás, co jsme vás poprosili, abyste řekli, že ji dodáte. Máte ji? Máme ji tady někde? Tak si jako rozumíme, ne? Tak to je. Vy jste nám nic nedodali. Pane Vodičko, vy jste slíbil, že dodáte. A proč jste nám nedodal? Proč jste nám nedodal tu tabulku, kterou jste slíbil, že dodáte? Vy dostáváte jako svůj plát, tady je ty lidi, co tady říkali, že chtějí dělat něco pro lidi, tak to dělají, dělají to pro svýho. To makali, že teď dostávají ty peníze nemakají, ale to je pořádku. Myslím, že a to je výmluvy. A ty výmluvy můžete perfektně. Děláte velké firmy a tam to je základ. Jako, naučit se nebýt za nic zodpovědné. Děláte vy taky firmy velké? Cože? Vy taky děláte velké? Já jsem z těch velkých firm asi pracoval. No, tak to taky. Takže přesně nevím, že vždycky budu zvrtali, já potom jako zaplatím nebo úplně jiný. A podívejte se, to kdybyste bývali přišli a řekli nám to, jako jsme to udělali, máme mi to jako, máme vidět. No ne, my to nevíme, ale to je zodpovědný za to vždycky to stejný. Ale já říkám, že za to zodpovědný jsme. Ale se tak se o tom vůbec nerofme. A to, že jste nedokázali. Máte zodpovědnost za to, že jste říkali. Vy jste sám řekl, proč jste nepřišli, nezeptali se. Já jsem přišel, řekl, dejte mi tabulku. Já jsem za pane Kaštákem, říkám, udělejte po nás tohleto. 0, čistá 0. První zkuska, co jsme tady seděli. Pane Vodičko, mohli byste nám prosím dát tabulku, kde budou sepsané ty priority. Ano, to klidně můžu. To klidně můžu. A vy jste řekl, to klidně můžu a na to můžu. A to jste seděl a řekl jste ano. To musí být člověk operativní. Samozřejmě musí být operativ, protože operativ to ví, jako ty se rozpracují. Proto jsme to dostali do toho Kaštáka. My jsme tady byli před zasedáním 20.10. Vy v tu chvíli jste byli ještě operativci, respektive pan Kaštánek a vy jeho pravá ručička, tak jste mohl dodat tu... A ne, tak jste levej, dobře, tak dodat tabulku. A vy jste řekl, že ji dodáte.
A pro mě tímhle tím končíte, protože jste jim nedodali. Ne, já jsem nemohl žádnou tabulku vám dodat. Jste říkal, že to uděláte? Ne, lžete. Ne, to jste fakt... Fakt se to Nemohl jsem žádnou tabulku Ne, dodat. tabulku se Jako jo, jsou tady takových svědků, že zážení, že to Tohle je slovíčkaření. No to nejsou čečení. Jsou to fakty, ale... To je jediný, co pan Meta dělá, jako ty slovíčka. Jako musíme dělat, ty slovíčkaření. To je jediná jeho práce. Nikdo neříká, A to že za chápem, že to viděl. nikdo neříká, že za to nejsme odpovědní. To je odpovědnost, jako já... Ale potom je tam ta druhá část, ale ta říkat, jako já to prostě nejsou odpovědní, že byste mohli přijít a mohli jste mi to říct, že vlastně mám něco udělat a já jsem to místo možná to udělal. Mohli jste říct, je tady mohli jsme všechno možné. Můžete udělat My to. jsme vás o to poprosili, jste říkali, že jsme se vás mohli Když o tom projektu víte, můžete udělat to, že to navrhnete a řeknete, je tady tohle, co spěchá, třeba víme o tom. A to je ten jako krok do vývůle. A pak je to, že to můžete nehodnotit a nechat být a neřešit. To je ten druhý krok. A třetí krok je ten, že vyloženě si počkáte, až to jako projdeme, ten termín, že to jako uděláme chybu a pak vy to prostě vypíšete, že jsme udělali chybu. Máte 90 bodů, můžete si vy procházet, jako po večeře, když máte na práci, máte zvínečko, a můžete si procházet 90 bodů, který vám předal článek, bylo to slovíčko, který běžej, nesmíte v tom přestat, musíte v tom pokračovat a ještě u těch projektů mnohdy napsal přesně, pozor, je tam termín tehdy, pozor, je tam termín tehdy. To všechny tyhle body, bylo to na zasedání, tady všechny probral, trvalo to tady 1,5 hodiny, je tady všechny prošel právě a tím pádem, že vy to ignorujete do teďka, a vyprávíte si takový vyprávět, že to máme dobře, ale jako těch 90 bodů si máte každý den přečíst a říkat, aha, co jsme právě dělali, že? A řekl, aha, to pláva jsem, že toho zapomněli, to jsme se vykašlali, to jsme neudělali. Každá říká, že děláme podle svého, my jsme si stanovili nějaký svoje. Jo, vy teďka samozřejmě na něco narážíte, je to v pořádku, tak my já jsme to díkám, jsme ulice, že musím to můžu přijet. Ale ty diskuze nebejte se, jako. Neříkáte, že se mohli přijít a zeptat se, říkám si vlastně. A dnes to vůbec to ničím právě diskutovat než hlasování. Vůbec. V té věci jako, no asi. Vždycky jak zamíchají vlastně ty věci, a rozdíly, a že to spolu tak souvisí. Máte teda něco ještě k tomu? Jo, ale tam myslíte, nebo jako jo. Jo. Ty buňky necháme na příště, to bylo. Jsem to tam právě nedával, ale jsme se dohodli, jestli to má jako celka ještě jako dneska už dobře jako. Že to dáme na příště, zase Já jsem předávala dítě, 2 hodiny. Děti. Manželovi, jo. Cože? Manželovi bývalé nebo. Ale všechno nechtěla, strašně plakala. Fakt, to bylo hrozně. Ale zpráva o činnosti. Mám tam ještě něco dopsat? Jsem se tam neměla čas Stavební, že dělám data na odkupy pozemů, stavbu. Dokumentace. Jsme se bavili. Si tam něco líp psal. Zemít kaštánek nějaký přednášku. Může diskuzi něco? Když jsem nedal se kolem to mám ve schůzi, že by nás měl informovat ten během akce. Je dokončená rekonstrukce otopné soustavy. No. Dokončuje se projekt elektroinstalace a už probíhají přípravné práce na výstavbu fotovoltaiky. To už je ta fáze energetické úspory.
vlastně nevím taky. Jo, to je tam jsou. Minule bylo vlastně sběrkotový, nebo zateplení, hromosvod, ta vzduchotechnika. Asi to jako, strašný vědí. Zápis kontroly, to tam se napsal, že tady nevím, to je kontrolní výkon. Jestli se provedl zápis, třeba tam tady zápis dostane číslo 4, 12, předkládá. Dobře. Zauváž, co tam je, a tam chvilku nevím. Tak dáme z předkládá, jo. Ve složení. Nové nasazení. Na většinou se osazují jako nějaké tvrdky, volkem se osazují, jako že to se říkám sadit, zasadit. To se jako používá i normálně. Tam se říká jako nové osazení. Osazenstvo. To je právě osazenstvo. Jasně, No, já sám jsem si s tím ještě taky splnil ještě. Schválení bude pro zaměru, jo, to je tam Měňanská. Zaměru pro zaměru, prostě to na záměru nevyřešen, zatím nedotknu. Až tam slíbil, že dodá nějaký podklady vlády, když se nemůže vyvěsit záměr. No jasně, až to mít. Já myslím, že záměr můžu nic, jo, možná, a to je jedno, že byly adventní trhy, možná, jo, víme, kolik nás stály. Ale nevím ještě. Hele, ne, náhodou jako je tam minus nějaký peněz, je tam minus 1000 a minus 1000. Já pak vidíš, jak si nahrává neveřejné porady. Minus 2000 za ten program, protože proměny atombána dorazily, takže vlastně ani se nedávaly jako jim peníze. A ještě tam byl vlastně ten příspěvek do toho eurosignálu, 10 000. Takže Adam mi má poslat vyúčtování. Jo, a prosím nás, kdo má zájem, tak ve čtvrtek, předběžně jsme si bavili s Tomášem, já to ještě pošlu Adamovi, 21. bychom udělali setkání ohledně těch 70 let lidí, ohledně ty větší akce. Jo, to ještě vlastně Nemůžeš. A já nemůžu středu ani úterý, protože mám na středu ten soud a úterý asi nebudu předtím úplně jako použít. Takže... No, takže nechceš dorazit? Tam to je. Ve čtvrtek odpoledne, že bychom se potkali s Adamem ohledně těch 70 let lidí. No, já mám je to jako šťastný. Organizoval to budování jako technické věci a tak, a to bylo prostě přítomné. Čtvrtek. Já budu už na schůzku.
Asi dáme, jo. Takže stáva nebylo nic, ta základka byste to napsala, že ten výsledek všechno. No to je tady. Za rok 23 samozřejmě není nic, ale to se dá. V podstatě i ten návrh rozpočtu, který ona poslala jako copy-paste, to je stejný. Stejný jako. Česká škola je to asi jasný. Tam je to jasný, tam není nic. Ale jste byli na kontrole taky, tak? Černo. Ale tam nic jako nebylo, tam jsme vlastně pak v červnu jsme schvalovali v závěrky. Roční. Jestli pak chcete i prezentovat ten Excel, se dívat na rozpočet, to otvírat. To vůbec ne. To bylo x-hodinové zasedání. To jsme říkali, no. On je na nástěnce, že jo? Vysí na nástěnce. Vysí na nástěnce. Sešli jsme se kvůli hlasování, a ne kvůli debatám. Jo, se tam Lucka dopsala ještě nějaké komentáře k nějakým kůžkám. Ty Lucka tady bude od 7, tak přijďte mě k tomu, že nějaký ty hlavní paragrafy ukomentovat. Tak jestli tam máte něco k tomu ještě k rozpočtu. Jo, tak. No to teda, to bylo celé vyřešené. Jo, my jsme nějaký na to výroční, ještě na ten týdnu, Je to ten 200 finální? 000. Je to ten finální? Jo, tady to asi jako všechno, co jsme tam komentovali, jaký ty větší části. Jo. Tady šel puštění. Závěrečný byl tady jsme na hraně s tím 3 měsícema. Jo, a tam nechci strašně do nějaký neučat, tak se opravdu do nějaký věci kolem formula. Tady ta práce a dotace, teda čerpání znova. Barvničko, jestli máte nějaký dotaz ještě k tomu k těm bodům. Jsme to celý využili. Určitě. Dobrý večer. Dobrý večer, pane večer. Já nevím, když mám taková prezentace, tak to musím se jít jako já umím, že se Ale ty nemůžeš kuchat. Já mám Jsme ti navrátili. To je to pořád. Já bych trošku mám. A ještě k tomu No a ještě do lesu.
Jedna reální, by nebyla jedna reální. Je to originál. Je to tvoje? Jo. Děkuji, je to reální. Nějakou speciální prodlužovačku, nebo na pěčku. Nebo takovou krátkou, to šamu. Tady jsem se... To je krátká tam. A mohli jsme jim Ne, jo, pan mě šel nějakou... Šel pro tušku. tady nebylo víc. Ne, pro tušku. Aha. Určitě právě krátká ta moje nabíječka. To ne, to je super, má 3 metry. Díky moc. Pane Vodič, vás poprosím, když se nahrává tenhle neveřejný projekt, to byly zvyklí nedávno, že to na internet. Na to jsem se nikdy nepohodl. Dáváte. První porada za místí, zastupitelstvo. Možná nevím, kde asi víte, jak jste to tam dávali. Máte vyvěšení na Večer. poradu. Já to na YouTube, vlastně se dával, nevím, jak mám to na YouTube. Dělám to já. Já klidně můžu být otevřovat takhle. Můžu to napsat na ověřovatel? Prosím vám vaši důvěru. Samozřejmě. A to se nějak asi hamknu. Protože já tam sedím, tak bych jako z toho 15.9.22 poslední týden je teda. Já jsem to viděl tam několik. Jo, díky. Tady vidí nějaký jako nahrávky, které jsou ještě potom po září vysílá. Nevidíme to? Nebo prosím podpůl do toho očiště, kde ta standard výběrový komise potom hodně to zasedá. Já nevím, já jsem tady. Ale že musíte mi tomu ukázat, že to vidíte. Já už jsem to koukal, to byl tenkrát na to zářivý, ta první porada, jak byla. Já to říkal zářivý zasedání, tady mám takovou nová liter. Tak je to v pořádku asi. Videa nejnovější a nejnovější je tam 15.9.22. To 141. Tak je to v pořádku. No, já tam se nevrám. Že právě někdo lidi tam do toho do těch playlistů co nahrál.
Jinak jsem to dělal, jak jsem říkal, a to No. super. Jo. No, funguje to. Haha. Se vždycky něco poučil, zase přiučil něco. Mě učí moje svěřenkyně závislé na sociálních sítích a podobně. Si nestěžovali, že jim klub nelajkuje jejich věci na Instagramu, tak jsem říkal, že si ho udělám. A oni říkali, ne, pro boha, jenom to ne. Hanka se nějak měla umlouvala, to víte, jestli dorazí. Ta Hanka Lukašová. Já omlouvala se, jako, že přijde později a je na cestě z práce. Jo, že minulé psal nějaký večírek, já nevím co. On bude taky na cestě z práce. Čistné místo. No, to jo. Měl byste je ztratit. Tak dík, no. Máš orientač ještě? Máš orientač ještě? Nebo se ještě vlastně uplivu. Tak, to jo. To psaný jako mám překupovat, ale děli teď. To, co psal, že ten konář. Tam musí dodat důvody, proč není to jedna splní parametra, ale si udělá jeden důvod, ano, nekladní, ale no to je sledné. To má zde. A pokud si sežene jinou firmu, jinou takový, co představí, takže je to pro nás odchází. No, měli bychom si to udělat my, jako když oni ti to jako přizpůsobí sami sobě a nebude to pravda, tak je to už. Musí být lidi, aby se učili. Tam jde tam šéf. 6 lidí, aby se začalo hrát, jo? To je někdo toho. Kteří to ví, Co? kolik musí být lidí v kyně, aby se začal hrát? Ne, promítáš, jako asi. No to bylo v nějakém filmu, že jsem se koupit ještě takový schod. Jo, takhle. Ne, myslím, že ne. I pro jednoho by se promítala. No, je to úplně jedno, no, jako ty prachy, prostě za to vytopení toho krátu stojí nejvíc, jako zimně, že to už jako vlastně se vytopilo. To se asi nestalo nikdy. Byli jako myslím, že 2 tady, myslím, že jako no, jako jsou takový jako ty
bylo málo lidí. A on se potom stupňovalo, ale tak zpočátku, že to jsem nevěděl. Protože oni vedli bez DPH, druhý zde. Pak jako si pamatuju, že jednou to jsem promítal, to bylo název toho filmu, bylo tam 40 ženských a jenom ženský. A já jsem promítal, že to jsem šel se mnou mezi ně, to jsem šel koukat, tak ty vždycky to prožívali. Já jsem vůbec nechápal, co se tam jedná, to bylo nějaký takový vztahový záležitosti, že jo, a takhle, takže to bylo fakt jako asi dobrý, protože ty vždycky, ježišmarja, to je blbá, a tak. A já jsem vlastně pochopil, co se vlastně jedná. A proto vám šlo jenom ženské. Jak se rozhodilo číslo? Jako ženský kilo. A bych chtěl strašně moc právě, asi 38 let, že opravdu byla vysoká návštěvnost na tu dobu. Až to... Tak to pro mluví, že to je film hlavně pro ženy. Určitě, no, to jsou právě něco takový. Rozhodnečka, to je 12. Teďka říká, moje realizační, jako jsem byl na realizační, ona říká, že musím hodně tou hlavou jako hýbat, jo. No. A já se říkala, jako my jako ženatý to máme dobrý jako tady, tak nám to je dobře. To máš úplně stůlní, viď? Tak se smála. No to i u dětí, viď, taky říkejte, že u dětem. Takhle, já to taky zkouším. To mám ještě dobrý. Asi jo. Já jsem mluvím.